Nejrychlejší, nejtvrdší a nejbrutálnější hudba se 3 dny rozléhala areálem Trutnovského bojiště. Konal se zde 12. ročník festivalu Obscene Extreme. Přehlídky nejextrémnějších hudebních stylů. Extrémní muzika je prostě muzika, která se vyvinula z hardcoreu, z punku, z hardrocku úplně původně a ty kluci to dotáhli dál než všichni ostatní, tak proto se to jmenuje extrémní muzika. Je to takovýhle rambajc, jak se tady dá slyšet. Letos máme nejvíc kapel, 66 za ty 3 roky a z 24 zemí světa, a to si myslím, že tady nemá moc festivalů v Čechách, ani v Evropě. Proč jste se rozhodli vrátit Obscene Extreme do Trutnova? Areál na bojišti je nejúžasnější areál na světě a projezdím spoustu festivalů po celém světě. Byl jsem v Jižní Americe, v Austrálii a takový areál není nikde. Prostě je tady spoustu trávy, spoustu stínů, přestože je takovýhle počasí jako dneska. Je to prostě úžasné, je to úplně komplexní areál, včetně elektriky, včetně všeho, a město je tady nádherný, blízko, což mají všichni fanoušci rádi, a to si myslím, že je úplně, nedá se to ani docenit penězma. V Trutnově je také dovoleno skákat z podia do diváků. Upřesněme, kdy a jak to vzniklo? Tak stage diving je stará věc, to prostě my jsme strašně rádi, že to můžeme dělat. Náš festival se odlišuje tím, že prostě, že to děláme po staru, takže máme rádi kontakt mezi kapelou a fanouškama. Jednoduše nemáme žádný bariéry, protože si myslíme, že je náš jediný sponzor, to jsou tyhle ty lidi, kteří tady chodí, tak prostě musí mít kontakt s tou kapelou maximální, stejně jako v klubu, takže žádný bariéry. Lidi můžou vylézt na podium a skákat z toho, je to stará dobrá tradice, která vznikla někdy v Americe, a prostě my jsme rádi, že ji můžeme držet dál, a že člověk, který sem přijde a nikdy tady nebyl a nikdy neviděl stage diving, si myslí, že jsme se museli zbláznit, protože kdo se rozhodne skočit, že jo, z takhle vysokého pódia do lidí po hlavě, ten prostě není tak úplně normální, ale neznamená to, že je úplně vyšinutý. Festival navštívili 4 000 lidí. Pro Trutnoviky.cz Pavel Cajdama.